Nevím, jak to máte vy, ale dneska se spousta lidí bojí budoucnost. Nevědí, co v tomhle turbulentním období, který prožíváme, bude. Já musím říct, že jsem moc rád, že jsme před pár lety nasměrovali svoje podnikání úplně novým směrem, protože my jsme dneska mimo krizi, my se dneska zabýváme nákupem pozemků v Latinské Americe, zabýváme se třeba s tím průmyslem, kterýho se tahle krize vůbec nedotkla. A protože jsme tohle podnikání skloubili s online platformou, která umožňuje těm lidem se připojit a odkudkoliv prostě z domova, když jsme v téhle době zavřený doma, tak máme možnost začít podnikat s minimálním kapitálem, který k tomu potřebujeme. Mimochodem, když hovořím o kapitálu, tak $20 je to, co mi stačí na to, abych si začal hrát se svým podnikáním. A pokud jsem člověk, který ho zajímají třeba i pozemky, to je ta naše část biznesu, která mě moc baví, tak v podstatě můžu se třema tisícema dolarů se dostat do spoluvlastnictví budy, prostě vlastně s tím farem, který znamená i budoucnost a jistotu pro moji rodinu, může to být to samý pro tvoji rodinu, já mám dvě malé děti a jsem se sakra rád za to, že jsme měli čuch před pár lety, že jsme se do tohohle z toho pustili. Takže tohle je poznámka pro vás, jestli máte chuť si zabezpečit budoucnost, tak mi napište, protože ta budoucnost je ve hvězdách, nevíme, co bude, a já mám cestu, která vede dopředu.